V roce 1997 William Earl Mould po návštěvě nočního klubu na Floridě beze stopy zmizel. Jeho zmizení zůstávalo více než 20 let záhadou a jeho rodina zoufale hledala odpovědi. Ale teprve když všímavý uživatel Google Earth narazil na něco mimořádného, začala se pravda odhalovat. Já jsem Hires a tohle je případ Williama Earla Moulda. William Earl Mould, 40-letý muž z Lantany na Floridě, se 7. listopadu 1997 ztratil po návštěvě nočního klubu v tamní oblasti, kdy měl údajně nasednout do svého bílého vozu Saturn SL z roku 1994 a odjet domů. Tam ale nikdy nedorazil. Moldova rodina nahlásila jeho zmizení místním úřadům, které vedly vyšetřování pohřešovaných osob. Nebyly však nalezeny žádné významné stopy a případ nakonec vyšuměl do ztracena. O více než 2 desetiletí později, v srpnu 2019, Jerry Nyman pomocí služby Google Earth zkoumal okolí svého bývalého bydliště Grand Isles ve Wellingtonu na Floridě. Při zkoumání satelitních snímků si všiml něčeho neobvyklého v jednom z rybníků poblíž. Tento všímavý člověk kontaktoval obyvatele sídliště Grand Isles a informoval je o přítomnosti ponořeného auta v rybníce. Jeden z obyvatelů nález potvrdil a neprodleně jej oznámil na policii. Ti na hlášení reagovali a vyslali tým, aby rybník prozkoumal. Po příjezdu potvrdili přítomnost potopeného vozidla ve vodě. Byl přivolán odtahový vůz a bylo zahájeno vyprošťování vozu z rybníka. Vozidlo bylo identifikováno jako bílý Saturn SL z roku 1994 a odpovídal popisu vozidla, které řídil William Earl Mould v době svého zmizení. Uvnitř vozu úřady objevily lidské ostatky, které byly následným vyšetřováním pozitivně identifikovány jako ostatky Williama Earla Moulda. Úřad soudního lékaře provedl další vyšetření za účelem zjištění příčiny a způsobu smrti, ty ale nebyly zveřejněny. Přesné podrobnosti o tom, jak se auto Williama Earla Moulda ocitlo v rybníku, zatím nejsou jasné. Na základě okolností a stavu vozu při jeho nalezení se však předpokládá, že Mouldův vůz nešťastnou náhodou sjel ze silnice a vjel do rybníka. Mezi možné scénáře patří ztráta kontroly nad vozidlem, mechanická závada nebo jiné faktory, které mohly přispět k tomu, že vůz opustil vozovku a skončil pod vodou. Je důležité poznamenat, že bez dalších podrobností a důkazů zůstává konkrétní příčina nebo sled událostí, které vedly k vjezdu vozu do vody v rovině spekulací. Úřady nezveřejnily žádné konkrétní informace týkající se této události, kromě nálezu a vytažení potopeného vozidla. Okolnosti Williamovy smrti jsou pro veřejnost tedy stále záhadou. Nicméně tento objev přinesl Moldově rodině částečný klid po více než 2 desetiletích nejistoty kolem jeho zmizení a poukázal na sílu satelitních snímků při řešení záhad. Případ slouží také jako připomínka toho, jak jediné pozorování může rozluštit dlouholetou záhadu a dát odpovědi těm, kteří po ní dlouho pátrají.